Tak jo, nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u čtvrtého dílu mojí nekonečné série a docela dost jsem hrál za kamerou, teď jsem vlastně donahrál třetí díl, který je teďka právě vyšel na YouTube a měl jsem tady teďka pauzu přes ten víkend, vlastně ten díl jsem nahrával ve... Co jsem nahrával? Bylo myslím čtvrtek? No to je jedno, já jsem tam nějak v tom videu říkal a dneska máme pondělí 7. července, jinak asi slyšíte, že ještě nemám tak dobrý takový hlas jako jindy, že prostě ještě mluvím přes nos, ještě mě není nějak relativně dobře, ale už jsem se vloženě na to natáčení těšil, čili jsem to křečnul a jdu točit, tak jo. Jinak když jsem tam hrál za kamerou, vidíte, že mám nějaký semínka, že se už zase pomalu připravu na stavbu wheat farmy, natěžil jsem nějaký diamanty, redstony, emeraldy jsem dokonce našel, zlato, železo, ale počkej, to mám vlastně ještě myslím z toho minula. Teda na to, že jsem jí obsidiány, ale ty dneska právě využijeme, asi ještě a podle nás jste to poznali, že dneska se vydáme do pekla. Že tady nějaký lapizy jsem našel, postavil jsem teda ne, no nebo za kamerou, za kamerou se akorát benchminoval, ten benchmining jsem vlastně ukazoval, co mám tam, co mám tady. To. Já tu díru sami jsem kopal. Na kameře. No, tady nebudu tam teďka líst. A můžu ukázat, jak jsem vlastně kopal. Jsou tam asi jenom teda zatím dvě chodby, ale teda... docela dlouhý, má to někde každá, má někde chvíle 200 kostek do dálky. A budou takový ty základní chodby, ale tam teď půjdou ještě několik menších. Ale pak časem, to je ještě čas. Dvě. Jedna. Tady je potom druhá tam, takhle dozadu. Vidíte, no tak jsem vlastně dělal ještě minulý díl, jak jsem kácel ty stromy, skoro jsem si dělal sekirku. A dneska teda právě, jak už jsem zmínil, tak dneska půjdeme do pekla už. Snad to nedopadne jako minule, že mě tam hnedka zabili na začátku, to snad ne. Mám brnění, nepoškozený ještě, to nemá co stát, tak jo, tak jdeme. Skočím, ale teďka přemýšlím, kam se ten portál dá, nám někam tady na kopec. Nebo někam naopak zabudujeme do země. Já si vím, kam ho už dám. Takový nápad. Tady, tady to potom časem přeformujeme. Teď si takový domů, mám já vlastně ten zapalovač. Prokopu tady to a půjdu zase asi na zapalovač, tyhle to jsme se do pekla nedostali, už musel jí hodat štěrk. Ale teďka u sebe nemám a mám ho tady? Mám, že jo? Štěrk, co udělám? Mám štěrk, ukázal zapalovač, nemám, tak mám štěrk. Já nemám ani štěrk, kurňa. Už mám štěrk, tady mám štěrk. Zkusíme, jestli mě z něj nespadne taková ta černá pitomost. To je štěrk, tamhle je štěrk. To je jiná padlo, že budu muset jít takhle těžit štěrk. Štěrk to je to. Já nemám ten štěrk. A výborně, to spadlo hnedka při první. Tady to tam vrátím. Napete v truhle. Tak jo. Železo máme. To máme dost, to máme vlastně skoro dost taky už. Máme nějaký železo tady. Hop. Ne, jak se to dělá takhle? Aaaa, výborně, si to pamatuju. Potom si to uděláme tady v díře. Tak já potřebuji 1, 2, 3, 4, to je optimální. Já potřebuji dohledu ještě malinko a pak do vejšky. Uvědomuji, mám já písmu teď? Mám písmu. Hop, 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 hop.
hlavně jsem to postavil špatně. Možná dobře. Mám dobře. A výborně funguje. Mám asi se trošku vyšší, ale to nevadí. Já vím, nahoru odkopu ještě tady tu jednu vrstvu. Tady na designu. Nedkopal jsem tady právě tady ty bloky. No, to znamená možná moc nechat. Dobra, to tady udělám takový stupňovit. Já jsem ten design vytěžší, no už mám nějaký nápady. Tak jdeme do pekla. První výprava do pekla v tomhle světě, takže se spawneme. Uvěděli jsme to měli dobrý, že jsme byli tady pevnosti, že jsme někde v díře. Má hodně lávy. Výraz hodně velký, hodně lávy. Dobře. Já jsem si nepustil stopky. No díky, já jsem pustil stopky. Stopky. Tak jo. A mám čas nějakých 10 minut nahráno, tak já do těch 20 to budu hrát. A teď to tady zajímavý úplně, jak se nestal mluvit tady, tady je takový pěkný. Já vím, co jsem si mohl udělat, možná jsem si mohl udělat tady. Co když tak ztratíme? Máme nějaký kvarc, tak se vytěžíme. Jdeme potřebovat. Právě hodí ten design. Mám takový design v hlavě, ale ještě ani nemám materiál, potřeba bych na to najít pouč na sandstone. Ten sandstone nový design. Pouč teďka přesně nevím, kde je. Co je tam to? Je to nějaký quartz, ale jsem takový čůle. Já vím, co udělám, já se zkusím najít pevnost. Momentí, stají na stopky. Já to odhadnu. No, instaloval Fortress Finder tady do Androidu. Čili si můžu mít sík, taky mám vlastně sík. Škoda. Dobře. Čili to je minus 9, čeká minus 9, 14, ne, 13, 14. 327. My jsme skončili 327, 988. Tak jsem se to normálně tak těšil. 748. 766. Jaké jsou ta souřadnice v tom druhu, že na to ještě potřebuji souřadnice? 3, ne, 4, 3. 49 a 13. Vejšku nepotřebuji. A nejbližší je. Ne, to je 176 kostek daleko. Ach jo. Takže tam musím tak zatím nebude. No, už byste to někdo chtěl, tak ta pevnost je x minus 160 a z 336. Kdybyste si někdo hrajete taky tenhle ten svět. Podle mě. Takže... Zbyly jen 4 obsidiany. Počkat, mám asi nějak akorát. Tak jo, no nic, no. Já to zkusím podělat na tu pevnost, nebo... Nechám ještě jako co asi. Tak budeme těžit tady pokolí kvart, co máme. Nic se bude hodit. Tak do pekla jednou tomu věnujeme celý díl tomu peklu. Říkáte ne, se vrátíme zpátky. Portál máme a to je hlavní. Ale to musím zpátky ty stopky. Start. Já jsem na druhé straně.
No, takový divný portál, ale přece jenom funguje a to je důležitý. Tady to jsou divné. To možná bych už mohl rozstřídit druhy, já jsem to udělal už hnedka v druhém díle, jsem to měl. To možná mohu už udělat teďka, ne teďka ne, nechci dělat, to udělám někdy za kamerou. Rozstřídím druhy. Co je, že potřebuji baráček, a to mi tak připomíná, že tady vezmu tři diamanty. Větičky, výborně. No a krafták a půl těžit dřevo. Nejdřív dělám tady tu železnou sekirku a pak budu těžit. Já mám to, protože potřebuji dělat fakt hodně na ten baráček. To znamená, že to tak počítal, je to někde 5 staků toho opracovaného tmavého dřeva a někde 4 staky břízy toho bílého. A břízy tady naštěstí máme dost. To nevadí. No je to 30 papíru emerald? Kurde, já to rozjedu. To rozjedu obchod s tebou, když se nebudeš hodit. A teďka těží břízy, teďka nemám čas. Tady je svíř. Co to je? Je jaký nějaká bíra? Můžu to spát. Hele, dobro se hodí, to bereme sebou. No jak jsem teďka četl o hosti na YouTube. Co jsem teďka byl nemocný, tak tam přibylo pár komentářů zase, na všechny jsem už odpověděl. A prostě, zase to chválili, je to lepší než to bylo na začátku. To prostě bylo přestaň točit a tak. Už je to lepší, když mě ty videa i chválíte. Za to, že jsem tam ohromně rád, pomáhá mě to. A vždycky se na další točení těším. Prostě vím, že se vám to líbí. Jak to jsem tak chtěl říct. Jo. Našel jsem úplně úžasnou, jak jsou ty kresby toho Minecraftu, ty fan arty. Jsem našel úplně úžasný obrázek. Prostě strukturu Minecraftu, jak to vypadá. Já nevím, jak to teďka popsat. Já mám uložený v telefonu, tak já teďka udělám malinký střih, akorát vypnu a zase zapnu nahrávání, ale vám tam při renderu hodím ten obrázek, tu fan artku. Tak jo, tak já stopnu jenom nahrávání rychlosti, jenom to dvakrát zmáčknu tu F9, ale vám tam hodím ten obrázek a pak vám ho popíšu, až začnu nahrávat. Tak jo, tak zatím, čau, střih. Jo, dobrý, zase pokračujeme, říkám, akorát jsem to vypnul a zase zapnu to nahrávání a ten obrázek, to je úplně skvělý. Tam je jakoby jak je struktura země, jak je taková ta placka, tam ta kruhová výseč, jak tam prostě část chybí a je tam pohled dovnitř. Tak to samý je udělaný v Minecraftu, dokonce tam je nakreslený na povrchu nějaký baráček a dolů je udělaný branch mining. Prostě je tam ta výseč, vede to dolů, jsou tam šutry a pod tím, pod trávou a prostě dole je ta vrstva bedroku a pod tím je peklo. Tam, kde bývá v zemi nakreslený jádro, tak tam je peklo, tam je prostě ten nether. No. Teďka nevím, jestli ne. Na pravý straně je udělaný slunce, jako prostě taková žlutá kostičkovaná koule. To je taky úplně skvělé, se mi mrtě líbí. A nejvíc se mi líbí a ten nápad mě fakt dostal, ten je fakt geniální, že prostě místo měsíce je udělaný end. Prostě tam je koule a má, vypadá jako end, prostě z toho endstone tam je. A to se jim mrtě líbí, místo prostě měsíc je to jakoby end. Ten end je vlastně měsíc. A mi se to mrtě líbí prostě. Protože to je geniálně vymyšlený. Prostě, to nemám slovo, protože to fakt se mi mrtě líbilo. Byl úplně geniální, ten end se mi tam fakt líbilo úplně nejvíc. No však to uvidíte, všechno vám teďka hodí a uvidíte. To se mi tam mohl přehodit, ale už umím. Kolik vlastně to dává? Jedno takového dřeva jsou 4 a já potřebuju 3 staky. 3×64 to máme 180 192 dřev. Těch opracovaných. Co by tak mohlo i odpovídat, co se říká ten baráček, tak představu. 192 dřev a no, až toho potřebuju, tak už tak ten stack a půl budu potřebovat.
Nechtěl bych semínka koňa, když tady mám hodně a tohle se je velký. Semínka nepotřebuji. A možná bych mohl jít malinko dál, no nezgrifuju hnedka na začátku. Co mi dá mohl jít malinko dál. A krátce tady ty větší stromy, kde tam to padne víc. Je lepší skácet jeden velký než čtyři malý. Tak já bych chtěl najít ten les, kde jsou ty břízy, ty velký břízy, to má třeba těch 6 bloků do výšku. Ty břízy to bych chtěl docela najít. Nevím, jestli to tady je, to pak někdy můžu zkusit. Že můžu jeden nebo dva díly zanechat k tomu prozkoumávání Minecraft světa. Říkám, já vím, jak tady mám biomy, anebo kde je města, kde jsou ty lody, co nikdy nerostajou, to jako vím, ale nevím, tady ty normální. To jako fakt najdete. Že jsem chtěl někdy zkusit nějaká prohledávat, mě to ještě bavilo. To je tajga. Mega tajga je taky mega tajga. To je třeba jak cip z toho. Jednou stromu. On má někde 20 000 kostek na vejšku a krát 4, no pak máme 120 neopracovanýho, krát ještě 4. No, to je hodně, nechci se to počítat. 480 myslím. Jo, 480. Já to správně, 120 × 4. Jo, 480. Kolik to máme? Vhodně dotěžíme tady to si přehodíme nových video, kolik máme. Dotěžíme tady do toho staku a půjdeme zpátky už. Nám bude stačit. Já jsem říkal, že sdělám tu železnou sekirku a těžím to zatím akorát diamantovo. Tak jo, že to už moc nevětečí. No. Ještě jedno? Výborně, akorát to vyšlo. Tak jo, vrátíme se zpátky. Já opracuju dřevo. Dáme vypít železo. No to je možná moc. Je hodně dřeva. Já už budeme muset udělat novou truhu, aspoň minimálně na to dřevo. Tak, tady. Dobrý FPS, kou si srovnal, díka jsem měl nějak nízký 25. Tak, dobrý, už to srovnal. Já mám ještě se mě zastop tady, jaký programy používám. Na let's play. Takže na nahrávání jakoby ty obrazovky teďka co běží, tak to je Fraps, normálně Fraps. Odkaz na... Ne, počkej, už vlastně nevím, odkaz to mám ten Fraps, ten jsem už tady měl i přímo v tom počítači daný. A na té blbost. Tak já, jak se získal vlastně ten Fraps, já musím od někde stáhnout, musím si uložit to, že teďka přesně nevím odkaz. Tam je několik odkazů na Fraps. Já už si pak musím dělat druhou. Několik odkazů na Fraps, že půlky z nich je to hlásil, že tam je vir nebo že to nejde stáhnout, čili já už nevím, která to je. Jo, tady to jsem třeba taky ho. A mumy tu, to tím takhle. Pak vyměníme. To skládáme dříví. Ještě něco? Jo, tohle to. A mám se začneme takhle dělat druhý, já to už tak dneska za kamerou udělám. Takže další dílo už to bude rozstříděný a budeme se moc vrhnout na starou baráčku, půjdeme se docela těšit. Zvědavý, co pak na to řeknete, na ten baráček. Tak. Skilku. Torčíky. Potřebuji jenom jeden stát, ale nepotřebuji to. Nepotřebuji. No. No ta druhá vypadá mnohem líp. Všechno dva krafťáky. Je ten zvíme líp. A já to vydělal bez teď. Ten strom to tady tam mrtě líbí, až tam takhle vykukuje spod za těch malých. Co jsem teďka chtěl? Kurva, to je mrtě. Tak
To je 11 minut, kurde, já nevím, kolik mám už nahrát. Tak já tady mám 11 minut na stopkách, což je potom střihu. A jako vůbec nevím, jak mám na tom celkově. Jak jsem dělal ty střihy, vypínal stopky, já se zapínám, to úplně ztratí úplně buď čase. Co bych já dál řekl? Jo, když se mě ptáte, jak často budu teďka o prázdninách vydávat videa. Jsou ta prázdniny, já je víc času. Jo, tak to jste mě tam docela právě zaskočit, protože jako teďka videa ne vůbec jak budou. To bude teďka vyložení podle času. Když si stále, že za den vyjdou docela dvě videa, ty to dopoledne jenom odpoledne, nebo odpoledne večer, to je jedno. A nebo se může stát, že jako teďka, že prostě budu třeba někde pryč, nebo budu, jak jsem byl teďka nemocný a prostě třeba 3 dny nebude žádný video. Prostě jako teďka vůbec nevím, jak to s videí bude, jak to tak. Jedna, dva, jedna a máme screenshot do videa. Jako, můžu teď teďka na systém videí, že sám ještě ani podádně nevím. Je, to bude pěkný. To vlastně nemůžu ani nic. A už se to začínám pomaličku rýsovat. Pomalu, ale jistě. Tak jo. Je, tak. Dobrý. Mám se spát. Hop, spíme. Tak jo. Co jsme měli, co dál? Nevím, co jsem chtěl, kurňa. No nic lidi, já to teďka na chvilku zase udělám střih, pozastavím to, podívám se, kolik máme nahráno a budu zpátky, tak jo, zatím čau, nahrávání. Kolik jsem zpátky a co se teďka kouká, už máme zase nějak 22 minut nahraných, takže to bude. Takže už to pomalu končím a jenom, co jsem vlastně teďka jenom pověděl, to s těmi videí, že prostě přesto to nahrávám, tak teďka říkám, běží mě prap teďka momentálně nahrává a potom následná úprava těch videí, veškerých vlastně videí, kde jsou nějaký střihy, čili i ty vlogy, co jsem měl a to, tak to všechno je Windows Movie Maker. Ukáz na stažení tam vím, takže ten dám do popisku videa určitě. A ten prap to uvidím. To ještě pořádně ani nevím fakt, jak to bude. Se mi vůbec podaří zase najít ten tu stránku, kde jsem tu stáhl. Jako mám to slož, to vím, že tam je těch odkazů už víc, takže. Pak netuším už odkaz to bylo. No ale pokusím se to najít. Tam je teď láva? Že jo? Tam je láva. Ne, nebugu, zase se mi to rozsype celý svět. Kurňa, už ten to fakt nebude chtít potom. Kurňa, nebuguj, ne! Ne, to už ne, už ne, už ne, už ne. Znova ne. To už jednou bylo a jak to dopadlo. A svět, ve kterém jsem se pomaličku začal rozjíždět, mě spadli. No, jako nespadli, to je pohledal jsem, jo. Zachránit ten svět, jo, že nic v něm. Všechno, co jsem tam měl, bylo pryč už. Tak jo, no nic, já už to zase zakecávám, tak já to pomaličku ukončím a zase někdy se ozvu. Očívám, že ještě dneska odpoledne potom natočím Hide and Seek, to je taky ta vyjde zítra, protože taky už dlouho nebyl. Mám to tady komentovaný, ale to je jedno. Tak jo, tak. Zatím čau. To je ta devítka. Tak. Čau, čau.